Děcka to je dobrý s těma zmrzlýma. Když to hraje. Tak, počkejte, tady jsou jakýsi Vánoce, Vánoce. No ty jsou normální, přicházejí. Vánoce, Vánoce přicházejí. Yeah.
Sečtěte. Pasličky. Poslip ovce Valaši, při Betlémskom salaši. Hajdom, hajdom, kydlidom, hajdom, hajdom, kydlidom. Anděl se jim ukázal, na Betléma písť kázal. Hajdom, hajdom, kydlidom, hajdom, hajdom, kydlidom. Najděte ho v jesličkách, od jednoduchého pěnočka. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Tak, konec. Kristus Pán. Jaký konec? Narodil se Kristus Pán, veselé se. Zde, že kvítek vykvět nám, radujme se z života čistého, z rodu královského. Nám narodil se, jenž prorokován jest, veselme se, ten na svět poslán. Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar!